Eurocity číslo 5102 Hungaria ze směru Budapešť Nyugaty, Bratislava hlavná stanice, Brno hlavní nádraží a Česká Třebová pravidelný příjezd 13 hodin 27 minut přijede k nástupišti číslo 2 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 13 hodin 28 minut. Vozy první třídy 50-19 až 50-22 jsou řazeny v zadní části vlaku. Eurocity train number 5102 Hungaria from Budapest Nyugaty, Bratislava Main Station, Brno Main Station and Česká Třebová regular arrival 1327 will arrive at platform number 2, track number 1. The train continues to Pardubice Main Station and Prague Main Station, regular departure 1328. The cars of the first class 5019 until 5022 is situated in the rear part of the train. Der Eurocity Zug Nummer 5102 Hungaria aus der Richtung Budapest-Nyugati, Bratislava Hauptbahnhof, Brno Hauptbahnhof und Česká Třebová planmäßige Ankunft 13 Uhr 27 Minuten kommt zum Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 1. Der Zug fährt weiter in Richtung Pardubice Hauptbahnhof und Praha Hauptbahnhof. Planmäßige Abfahrt 13 Uhr 28 Minuten. Die Wagen erster Klasse 5019 bis 5022 ist eingereiht im hinteren Teil des Zuges. Stanice Choceň. Vlak Eurocity číslo 5102 Hungaria ze směru Budapešť-Nyugaty, pravidelný příjezd 13 hodin 27 minut, přijel k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 13 hodin 28 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Choceň, Eurocity train number 5102 Hungaria from Budapest Nyugati regular arrival 1327 has arrived at platform number 2, track number 1. The train continues to Prague Main Station regular departure 1328. Finish boarding, the train is ready to depart. Station Choceň. Der Eurocity-Zug Nummer 5102 Hungaria aus der Richtung Budapest-Nyugati, planmäßige Ankunft 13 Uhr 27 Minuten, ist zum Bahnsteig Nummer 2, Gleis Nummer 1 eingefahren. Der Zug fährt weiter in Richtung Praha Hauptbahnhof, planmäßige Abfahrt 13 Uhr 28 Minuten. Steigen Sie bitte ein, der Zug ist zur Abfahrt bereit.